Já vám podržím mikrofon a poprosím vás, abyste přečetla vítěze. Jde mi cťou. Takže, zkusím česky. Vítězem kategorie nejlepší hráč roku plážový fotbal za rok 2017 se stává David Černý, SK Bosnia Online EU Teplice. Nádhera. David Černý je dalším příkladem multifotbalisty. Ve velkém fotbale hraje Gruppenligu Kassel 2 v Německu. Ve futsale obléká dres Svarok FC Teplice a v plážové Kopané nastupuje za SK Bosnia Online EU Teplice. Největším úspěchem je start v kvalifikaci Ligy mistrů v Nazaré v Portugalsku a první místo v Superlize, kde se stal také králem střelců z 19 góly. Nejlepším hráčem plážového fotbalu za rok 2017 David Černý, SK Bosnia Online EU Teplice. David si přebírá sošku i multipack piva Platan od Silvestra Švarce. Děkujeme. Děkujeme také Soně. Davide, dobrý večer. Dobrý večer všem. Vy jste takový multifunkční, to znamená fotbalista, plážový fotbalista, futsalista, jestli se nepletu. Tak jak to funguje do sebe? Co všechno se dá na písku použít z fotbalu a z futsalu? Tam asi nic moc, ale... Tak je to pravda. Jak bylo řečeno, tak hraju plážový fotbal v Teplicích, futsal za Svarok FC Teplice a fotbal v Německu v nižších soutěžích. Kam plážový fotbal, je to úplně něco jiného než třeba fotbal. Je to náročnější, takže každý mi dává něco a snažím se ve všem být nejlepší, takže takhle. To je dobře, jenom se zeptám, čím vás uchvátil plážový fotbal, čím se vás získal? Tak jsou tam, jak třeba na mistrovství světa, to jsou nádherné góly, akce, které na písku vlastně míč lítá většinou jenom vzduchem, je to nádhera. Určitě to ovládáte taky, jak jsme viděli, takže budeme vám přát, abyste hlavně vydržel se zdravím, aby se vám dařilo a hodně dalších gólů, jak v plážovém fotbale, tak ve fotbale i ve futsalu. Děkuji.